brzdit, protože on je, má na sobě botičku. Nevím, kdo ji tam dal, ale... tak dělej, pust se! Ztracený policejní botičky, tyjo. Jsem komu udělal. Tak, dobrý. Už jsem to odbrzdil, takže už... Tady. Svezu tě. Máš svůj radar, tak bys mě mohl najít. Ponenko skákává, kde jsi to ukradl. To je tvůj golf? No, nemůžu mít. Já jsem myslel, že budeme hledat dodávky. Tak jo. Kde jsi to ukradl? To je jedno. Necháme to, ano. Vidíš, tady máš toho tvýho karabina. To je pěkný. No, já jsem si vybral hodně blbě, ale už jsem dal nic dělat. Ty máš karavana, máš více menší motorek, ale je to hodně lehčí. Tak pojďte lidi, trošku se pojedeme domů a trošičku se... Vyměnit, jestli chceš. Ne, to je dobrý, mně se to líbí. Já mám vzadu hodně zásob, takže mi to nevadí. Mám vzadu dost zásob, takže... Proto je to taky o hodně těžší to auto, no. A to je za dislike, hahaha. Tak, další zelená, výborně. Tak lidi, já to vidím na to, že tam pojedeme asi až zítra. Protože už je 6 hodin. A už začíná být za chviličku tma. Vlastně už začíná být tma. Já bych to tady zaparkoval ty auta nějak ty naše a... Zítra bych se na to podíval, jo? Dobře, no a kde přespíme? Tady. Počkat. Kde máme Reginu? Tady jsou cigáni. Ukradli nám naše auto, s kterým jsme přijeli. Pomoc! On skákává! To je hrozný. Tyjo. Já se bojím, aby nám někdo nešel ty dodávky, co tady máme. RK? No? Kde jsi? Našel jsi nějakou dodávku už? Nemám. To je divný, ty tady ve městě jich je strašně moc. Jsou tu karavany, jsou tu boxvily, jsou tu sekuritáci, policajti. Ale zajímavé je, že jsem tady nikdy žádného člověka neviděl. To je opravdu divný. Jo. No co? Já si trošku zdřímnu. Počkat, si zalezu do auta dozadu a vyspím se. Zatím dobrou. Dobrou. To jsem si neprdl, já. To byl můj spánek. Fuj, tak jsem se lekl. Tyjo, se mě jenom zdálo, že jsme z té hory spadli. Že jeden z nás tam prostě se nedostal. To byl hnusný sen, ale. Tak to mohlo být jedině ty. Jak já? Já jsem nevěděl, kdo to je. Ale myslím si, že měl bílou dodávku. Jmenoval se Voky. No, já nic nebudu říkat. Tak jedem. No, už radši jo. Počkejte chvilinku, jenom dáme tady. Už je ráno. Je ráno, dělám si srandu, je zima. Hnus, zima, sumnus, ohavnost. Hele, dvě dodávky. A mezi nimi je roka, výborně. Tak jo. Tak já nasedám. Tříválcový motor o výkonu 20 koní, teda 60, pardon. No tak jedem, no. No a červená. Nedáme závod ve sprintu Voky? Mně se nechce. Je taky ne, super, no, protože ne. Já nejdu na červenou, já jsem jel druhou stranou. Aha, a vyjedete na červenou mapaka. Vidíte? Už se blížíme k naší posvátné hoře. Trošku tady vyslidujem, výborně. Tak, už se k ní blížíme. Vláda nám dala povolení. Když jsme sem jeli a řekli jsme jim to, tak nám dali povolení, že sem můžeme. Počkat, jsme tady opatrně, tady tam je Roma Šotolina. A já jsem si nepřezul gumy. A to bude hodně zajímavý závod. No závod, toto melu. Tak jo, fuj. Můžeme teda? Klouže mi to. Můžeme teda jet? Můžem, no. Tak jedem. Doufám, že se aspoň dostaneme výš než poslední lidé, co tady byli. Stejně mi to ale připadá tajemné. Jo, ty dodávky jsou strašný. Pozor, Rko padá. Rko spadl. Není dobré. To je hodně dobré.
Aspoň si to nebyl já. Ale počkejte, jemu to auto furt jede. Tvaro, co si to koupil za křasnu? To mě fakt zajímalo. Pytla, ne, ne, zastav, zastav. Mě to nebrzdí. Paky, pomoc. Mě to nebrzdí. Já nemůžu ani... Tyjo, kouzla se mi spojka. Ono to ujíždí. Háje, musím to umět nějak uřídit. Pozor, pozor. Fuj, tajksel. Dobrý, nic. Já jdu napřed. Tak jeď první. Hele, tady je druhá cesta. A touto radši brát nebudeme, tahle je taková širší a hezčí, tak jedem. Poky. Tuhle nepovedenou scénu budeme muset stříhnout, je ti to jasný? Musíme to, udějte, sejďte zase dolů, to potom stříhneš boky. Nekecej blbosti a jeď. Jak já a jed, no. To taky nevědete, tak co? O cože jo? O cože vyjedu, já pojedu první, jo? Tak jeď. Tak už, Richarde. A jdem. Teda my jsme už dvakrát spadli a tyjo, vy jste vaší, jo, co to bylo? Já se bojím laviny. Kamenné laviny. Opravdu se bojím. Proč ta dodávka je černá? Proč se mi to nelíbí, ty vado? A je první ostrá zatáčka. Čím zatáčka tady je? První zatáčka, voky, bacha. Tady se zabilo hodně lidí. Nevím sice, jak je to možný, ale prostě se jich tady hodně zabilo. A proč jen chce pomníček? Já nevím. Lidi se sem asi budou chodit, proto se nedávají pomníčky. Ale podívejte na tu vejšku. Tyjo, na to město, tam... Hele, tamhle stojí... Počkat! Au! Tam stojí naše Regina. Já ji vidím. Suci Goshino, jedem dál. Ty jsi mi rozbil zadní dveře. Proč jsi to udělal? Proč? A? Lidi? Problém. No, dvě cesty. Tak si jednu vyber, to je jedno. Tak mně je to jedno, jako já bych jel po té delší teda. Teda po té rovné. Ne do toho kopce. Tak jedem po té rovné. To je taková moc půdka, to bych asi nevěl se svým autem. A vidíte, jsou tady, je tady aj zábradlí. Do tu...